Takže, máme tady opět další mapy a tentokrát máme v otevřeném světě. Takže, se jdeme na to podívat. To mít nemáš v otevřeném světě. Vypadá to zajímavě. Vypadá to zajímavě, i dle mého. Je to změna. Tam ne. A tady to začíná, ne? Kreativ. No dobrý, ale protože vědět, kam, kde mám začít. Jo, tady, aha. Hádám, že tady je start. Start, jen ty bigy. Hele, tohle je mapa pro mě a pro přítelkyni, neboli Kláru. Ale budu hrát jenom já. Pravidla. Ahoj, bigouši a Klárko. Nebo jen ahoj, bigy. Připravila jsem pro vás nebo pro tebe mapu. Bude obsahovat parkour TNT. A další překvapení. Já mám rád překvapení. Jedna, neničit bloky. Dva, no nevím, však chovat se umíš. Jsi clueless? Užijte si mapu od tvého moderátora. Veju. OK. Přímo mod mapa. Tak jo, já jdu hnedka ze startu na tohle. Na start. Ten mi určitě půjde chat. Tak. Mám tady základní parkour. Ten se jistě bez problémů dám. Ten mi nikdy problém nedělal. Easy. Boom. Boom, boom. Co tohle? To jsou TNTčka. To můžem proběhnout, ne? Lol. Já nemůžu! Já nemám zvuky, moment. Ah! Ok, tomu se nebudu vyjadřovat. Tak, jdeme to vyhrát, ne? Tak, ale už vím jak, co a jak. Bum, klidně na to spadne, je mi to jedno. Netrápí mě to. Bum, bum. Hledej truhlu. Pokrytou zlatem, jdi pořád rovně. Ok. A já si, ty vole, jde za bík a nemám přenastavené F5-ku. Aha, to bude asi ona. To bude asi ona, podle mě. Monka S. Proč se ta kniha jmenuje Monka S? Tak, ukáž. Pokračuj doprava. OK. Tady máme dál. Pokud je tady tolik skeletonů! Čo People happy. Konečně pozitivní kniha. A i si ta dešikulka. První otázka. Nejlepší člověk v chatu. Knodlík Raduška. To definitivně Raduška lepší jak Knodlík. Nejvíce aktivní streamer, Bigge nebo Johnny, je tam Copium, takže to bude Johnny. Haha, když jsem založila fanpage Biggeho Crew na Instagramu, ty jak to nevím. Dobrý, to tak míru milovný, já tady vím, že tady nemůžu jít, takže můžu jít rovnou tudy, nice. Kolik má odběratelů Bigge Shorts? No, a počkej, tož by mohlo mít celá 4. Yes! A nejlepší Shorts kanál. Tak se překonal si to, čeká tě poslední parkour. GG, let's go. Já jsem to přeskočil, já jsem dement. Já jsem ňouma ňoumovitý. Nice. Tady mám ten fence? Ne, nemám na fence, ha? Tam to ojebal. Haha, dobrý. Ty vole, jak tenhle jump. Už jsem se lekl, že to nedám. Já až teďka na fence. Aha, to je finta. Finta parkour. Ty vole, ne! Do hajdu! Ne, ne, ne! Nepadej. Nesnáším tuhle videohru. Moc se směju, moc se směju, moc se směju! Dvojtečka dd, směju se. Čili já jsem úplně neschopnej, kupa. Co to dělám? A když to dám. Tak. Chat, já nezvládnu dokončit takhle primitivní parkour. Já jsem ztracený. Dobrý. To nedělej, jedná se o těžký parkour a my ti všichni podporujeme. Prostě to zakončil kap zprávou. OK, takže jsem se dostal dál jak předtím. To je progres. Jak je to dlouhý. A jako sprintovat radši nebudu. Koukejte, chat, já to jumpnu tady, koukejte. Ej vole, to byl risky move, chlapci. Crazy! Diamond blocks! OK! Pokračuj. Mám pokračovat? Aha! Že tam 69 stran. Skvělý. Dokončil jsi mapu, gratula. Máme to má pokračování. A já tam asi musím doletět na to další pokračování, ne? Vůbec nedokončil celý, ne? Aha, tady jsou pak ještě nějaký jiný části, ale... A jsou taky parkour. Takže se dá říct, že jsem to dokončil. Genius. Ale mám tady hodně map, takže musím jít nějakým svěžným tempem. Ale děkuji za mapu, byla velmi... Skvělá. Tak, máme tady next mapu.
mapu Create Null vytvořil speciální muž jménem David H007. Takže to bude crazy, jdeme se na to podívat. Informace o mapě. Čeká ti find the button, parkour, redstone. Če, co dělal tohle čas, jako skipnu, redstone escape, ne? Otázky, dropper, labirint, boss battle, OK. Přečti si pravidla. Nastavuj si game na kreativ, respektive trenéře, nepokládej bloky, pokud to nebude nutné, nepoužij bugy ani glitchy mapy, babababababababa, prokliknutí starce, ti nastavení. Prokliknutí na start se ti vše nastaví. Jako první to je find the button. Začínáme. Otazník. Če, začínáme? Začínáme. Nastav si spawn point kliknutím na mě. Můžu kliknout na vás? Tak. OK, find the button, to je moje. Tam mám prostě tam malíčku chat prakticky. Jako určitě to nebude jeden z těch na stěně, jo? Ale tak jako zkusit to musím, podle mě. No. Crazy, mám to. Next level. Bude tenhle určitě. Takže jsou dveře. Tady je voda. A studna. Uvedla se, utopím. Plav! Tady je protiprout a nemůžu plavat. Já jsem se nadechnout. Nevím, já to radši tady ještě proč to tu proklikám. Kdyby náhodou. Moment. Jsem klikat. A? No, tady to bude určitě. Já to vidím, ale jak to mám aktivovat? Čili jak to mám asi aktivovat? To tam nejde dosáhnout ani. To je Minecraftově fyzicky nemožné. A já zkusím první doleva. Ty vole, tady podvodní bludiště, no já se poseru. Já se utopím, já budu muset doufat, že tady už pojedu správně. Já jsem prdel. GG. Oh, to stihl! No, zabil full. Do prdel. Je to prostě portlo. To je! Aha, jasně, ty dveře se otevřely tady. Strašná mapa, fakt. Vole. To. Easy. Další. Chest. OK. Fire resistance. Něco mi říká, že to tlačítko má někde tady. It will be in lava. No jo, ne, proč mám fire resistance, jsem vyzrál. Moje, to není v lávě. Zal bait? Já jsem zal baitnu to. To není v lávě. Zal hrozný bait teďka. No to snad ne. To v té lávě není. Je? A kde jako? Bylo to tam? Nebylo. To mě jenom baitíte. Napravo? Jasně, bobry. Kde je napravo jako podle tam, aha? A? Ale teď za tebou, jasně. Nedá ani propadnout. Teď si tam byl, není to tam chat. Tam mám asi vidět, i kdyby to tam bylo. Neotevřelo se to už náhodou? Tam tím, že jsem prostě vzal tu čestku. No jestli už nemá co otevřít, ale... To je tady nějaký final button. Celou lavu se shiftem, no to jsem dělal. Vole, co dva zizdas? Ale chat, statisticky to nemůže být tady, protože tady není, co by to aktivovalo. To je? Bude určitě finta, budu muset jít sem dolů. Já jsem tam měl nějak proplavat dolů? Ale já už nemám fire resist. Chat, sorry, já už nemám fire resist, já musím podvádět malinko. A tady! To bych určitě našel, kdybych měl o minutu navíc. Definitivně ano. Skvěle si to zvládl, si to, klikni na mě a pokračuj. Tady čeká tvůj oblíbený parkour. Jo, já miluji parkour. No problémo. OK, možná bude menší. Protože tam Pepe Love. Protože tam Pepe Love. Uf, OK. Ježišmarja. Nedotkni se, hlavně se nedotkni, by je. Ne, čet. Co jsem vám udělal? Co jsem vám udělal? Ne! Kurva. Bylo tak na milimetr daleko. Fyzický kontakt je fajn, ale ne zrovna tenhle. Já už jsem tam byl! 2 hours later.
to! I need food. Tak. A. Co to je? Co to jako je? Ne, to je ten redstone escape, moment. Počkám, mám ještě jednu páčku. Že takhle to podle mě nemám projít, ale... Mám to. Jednoduchá to mapa. Kolik má kanál Biggie Shorts videí? Tak to fakt nevím. Spíš víc. Pak míň. Kolik má kanálu Biggie? 3. Kdy vyšla Minecraft verze? Nevím, tipnu. Je Minecraft nejprodávanější hrou světa? Ano? That's crazy. Kdo vytvořil tuhle mapu? David Hdnlb. Kolik je na mapě miniher? 7. Kolik je barev v Minecraftu? 16. Kolik částí byl update 1.17? 2. Má Biggie blond vlasy? Ne. Je! Jak jako ano? Že tohle vám přijde jako blond barva? To vám přijde jako blond barva? Vám to úplně zajeb, vám to úplně zajeb. Je to vám úplně zajebává. Kolik je to otázka? 10. Kdy vydal Biggie své první video? Tohle. 6.12, ale určitě ne. No jo, počkej, jo, vlastně jo, to je možný. Jak se jmenovalo první video na Kataki Biggie? Proč je naše komunita tak špatná? Nejhorší Minecraft servery. Tohle. Bum bum. Další je Dropper. Oh oh. Dropper přichází. Tak. A to je docela těžký Dropper. Tady nemám Optifine hlavně, takže já nemůžu moc podvádět. Vazí z das? Oh, mě se to buglo. Já jsem přežil díky bugu. Já to nemůžu, že se to prostě puklo. Ne, můžu to prostě přeběhnout? Hele jo, to byl legit run. To byl legit run. Valid run takzvaně. I see bota. Nevidím. Mně se to zase puklo. Já to nemůžu, prostě. Legit run se prostě puklo. Prostě legit run, čet se nedá jí dělat. Nastav si spawn point, tak teďka bludiště. A půjdu doprava, to je vždycky dobře. O! O! Easy. Easy, další. Čeku vidět, jak to dávám úplně bez problému. To je docela pěkný bludiště, se mi ten design hodně líbí. Takovej futuristik, jako loď. Docela hustý. A, co by to bylo těžké. Mob arena. OK. Čedu rozbít nějaký zombie koše. Že nechci vidět jediný soy scream, ok? Já jsem se lekl. Nemáš luk, no a co, nevá damage. I am dying! Pomoc! Pomoc! Pojď sem, vole. Roztrám! Mám ho! Easy. Easy. Jsem hoď Netherstar. Kvěle, si moji mapu klikni. What the fuck? Autor hry jsem připojil, napsal pšt. Real? Real? WTF? Za moji IP adresu, on si sem dostal. Ok, to je creepy mapa, to už nikde nedostala. Fanoušek mi poslal děsivou mapu. Čet, to je real. Byla tam ještě kniha? Že já tu knihu nechci číst, já tu knihu nechci číst. On se mi, jen mé fanoušek, mi poslal mapu a hacknul mý PC. Já už mapu nechci hráčet. Bro, doslova použil lomeno Tellera. Bro, doslova si nepochopil ten vtip? Dík za dohrání, není zač, a děkuji za skvělou mapu. Děkuji. Na teda bych neurazil, tak se podívám do té knihy, co tam je. Děkuji ti, potulníku, za dohrání mé první mapy pro jakéhokoliv youtuberu mapu. Jak jako jakéhokoliv youtubera, ale si beru osobně. No, se stavil 10 hodin, ok, pěkný, dobrá práce, ale skvělá práce, já to pokračuje. Ale náhodou, postavení to bylo pěkně. Lehni pro získání klíčů. Error. Ale byla ta mapa perfektní až doteď. Good map. Good job, good map.